Rock Life. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Vaše objednávka je na sto. Dosti, Miče. Přejeme dobrou chuť. Děkujeme. Tak to jsme si přesně přáli, Marku. Mám první já nebo ty? Pečený je to pír od jeho Osborna. Delikatesa potíku. Bomba, ochutnej to. No, super. Ne, trošku gumovej, ale to asi má být. Asi víte, že Ozzy Osbourne hraje 13. června v Praze, že jo? A pokud se vyfotíte jako Ozzy, ukažte jednou, jak se mají lidi vyfotit, třeba takhle, tak od nás získáte dva lístky na Ozzy Osbourne. Fotky posílejte na mail studio@rokovyradio.cz. Prostě ukaž, jaký jsi Ozzy! Rock Radio. Rock je slušná muzika. Už 10 let.